Podívejte se, já jsem tenkrát měla domácí počítač s operačním systémem Safari. Byl to Apple. Já jsem si ho tenkrát koupila, byl poměrně drahý. Slibovali mi v Alze, že už je to, že já jako nechtěla jsem Maca. Jo, nechtěla jsem ho. Protože už jsem měla předchozí špatné zkušenosti s Applem, jako má prostě plno jiných uživatelů, který prostě znají Apple. Je to prostě sráčovina, jakmile prostě přijde jiný soubor, jinýho zařízení, tak ten Apple to neodevře, jo, a to samý, jo, to znamená, každou přílohu e-mailu se museli prostě exportovat prostě do jejich souboru, jakmile se to chtěli používat, jo, neuměli spolu komunikovat. A jelikož tenhle ten mini program, ale byla to náhoda, samozřejmě, protože tyhle všechny věci vznikají vlastně tyhle ty věci vznikají náhodama. Nikoliv náhodama takovýma, že by si šel a najednou by ti to spadlo prostě přes nos. A protože už to děláš tolikrát a když jsi křížem krážem prostě v tom prostředí chodíš tolik a tolik toho zkoušíš a tolikrát už prostě si, jo, že pak z toho něco vypadne. A vypadlo z toho tohle z toho. Já jsem chtěla zjednodušení přihlašování, ale někdo si vzpomněl, někdo si všimnul, že to vlastně reaguje ze všim.